Když tady máme dvou CD, to znamená, že obdržíme dvě CD za vybavení jednoho. Tak proč se to CD jmenuje Hlasy starého světa, když nejmladšímu zpěvaku je 5 let? Nebo bylo v době natáčení? No, tom bylo taky už víc, ale 2x5. Krát pět, dobře. Hlasy starého světa jednak proto, že tam zpívají převážně zpěváci starší generace, ale nejen oni, právě nejmladší generace Janíček Pavlík z Hrubé Vrbky a taky, myslím, dva zástupci střední generace, ale vlastně to má takovou paralelu v tom, že jsme chtěli ukázat, že nejenom v té staré generaci se drží ta pěvecká tradice, ale že to právě přechází. Vidíte, svět dneska je globalizovaný, takže tak jako zpívali ti staří zpěváci kdysi a zpívají dnes ti nejstarší, tak se to ještě pořád dá najít u těch mladších. No, já jsem tam viděl takové dost divné fotky pánů s mikrofonama, jestli bys mohl ještě objasnit tu technickou složku, protože mně to nepřišlo úplně normální. Aby zvukař ležel někde ve sněhu s nějakou tyčkou a čekal. Já nevím, Ladislavě, co jsi viděl, teda kde. Mohl bys prostě přiblížit tu technickou složku, jak jste to nahrávali, a nezabíhat do detailů. Samozřejmě to dvojalbum Hrubá hudba doplňují skvělé fotky fotografa Romana France, brněnského fotografa, který fotí s velkým nadhledem, ironicky, ale zároveň vypichuje ty věci prostě z té tradice a dává té tradici vlastně těma fotkama úplně nový rozměr. No, jsou ty fotky občas lehce ujeté, ale já si myslím, že tak jak celé album. Dobře, tak na fotky jsme se neptali, ale nevadí. Co jsi tam na fotky? Pozvěme interprety, přijdeme k hudbě. Tak dobře. Dámy a pánové, uvítejte paní Šejdlerovou, legendu hornáckého folkloru. Thank you.
významný slovácký sběratel lidových písní, legenda slováckého kontrabasu, pan inženýr Jaroslav Smutný z Veselý nad Bavou. Podívaj sa, milá, doliny do kopca, jaké hodí vedu šedivé hovrovca. Jaké hodí vedu šedivé hovrovca. Thank you.
co je mezi náma, co je mezi Oh,